V tomto videu vám chceme ukázat několik děl z výstavy Rembrandt Portrét člověka a seznámit vás s naším studiem, které má připomínat vlastní ateliér Rembrandta. Zde vám ukážeme několik tvůrčích aktivit, kterým se můžete doma věnovat. Budou se týkat knihy, portrétu a zátiší. Podívejme se na Rembrandtova učence ve studovně. Je to neznámý muž, o kterém nic nevíme. Můžeme se jenom domnívat, že byl vzdělaný, učený, že mohl psát knihy a že mohl i také učit. Některé knihy jsou velice zajímavé. Podívejme se na rozloženou velkou knihu na stole. Podívejme se na několik stojících knih v pozadí. Podívejme se na ležící velkou knihu v kožené vazbě, která je zajímavým způsobem rozložena. Tyto knihy budou naší inspirací pro činnost ve studiu. Vezměte si doma z knihovny několik knížek. Hrajte si s knihou jako se zajímavým výtvarným objektem. Otvírejte ji, zavírejte. Z několika knížek můžete sestavit zajímavou kompozici. Z knih můžete také vytvořit nahodilé zátiší, inspirované obrazy z výstavy. Knihy, papíry a listiny vršte na sebe podle libosti. Knihařství bylo náročné řemeslo. Kniha se skládala z několika složených a sešívaných sešitů dohromady. Zkuste si takový sešit vytvořit. Složte několik papírů, dejte jim zajímavé desky a vše prošijte. Desky můžete vyzdobit a celý sešit použít jako skicář nebo deník k zápisu zážitků z náročné doby, kterou prožíváme. Nacházíme se před obrazem se dvěma ženami, stařenou a mladou dívkou. Ve skutečnosti se jedná o boha Vertumna, který se přestrojil, aby získal srdce mladé bohyně Pomony. A my vidíme, že důležitou roli hrají oči, mluva očí. Rembrandt a jeho současníci usilovali o co nejpřesnější vystižení mimiky a pohybů zobrazovaného člověka. Zkuste napodobit výrazy a gesta postav z obrazů. Zvlášť nyní, kdy i my jsme odkázáni na mluvu očí, protože polovinu našeho obličeje zakrývá rouška, tak je pro nás ta komunikace očima velice důležitá a my si ji s dětmi vyzkoušíme. Hádejte jen podle očí, jaký je celkový výraz tváře. Nacházíme se před jedním ze zátiší, na kterém jsou velice výtvarně zajímavé předměty. Mají však i svou hlubší symboliku, význam. Většinou je to téma pomíjivosti, konečnosti lidského života. A tak tu můžeme vidět nejen lebku, ale například přesýpací hodiny, které symbolizují ubíhající čas. Právě dohaslou svíčku. Ale třeba i knihy a hudba jednou skončí, dozní. A my i s dětmi chceme stavět různá zátiší a experimentovat s nimi. Kdo je tento muž na obraze? Poznáme to podle toho, co drží v rukou. V jedné ruce drží nožík, v druhé ruce drží brk. Nožíkem ostří brk, je to tedy ostřič brku. Podívejme se nyní, jak malíř pracuje se světlem a stínem. Střídá kontrasty světlých a tmavých ploch. Mluvíme tak o šerosvitu.
popředí vidíme velké tmavé knihy. Za nimi vidíme ozářenou partii sváčky s penězi a s listinami. Stejně tak je ozářená část vpravo. Střídání světla a stínu je u holandských malířů v 17. století časté. Pojďme si pohrát se zátiším. Vyberme si pár předmětů a poskládejme je, jak se nám líbí. Podobně si ve svém ateliéru malíř připravuje obraz. Když je výběr a skladba předmětů hotová, pohrajme si se světlem. Jak se scéna změní, když světlo přidáme nebo ubereme? Jak se promění nálada, když změníme barvy? Co ozáříme proudem světelných paprsků a co zůstane skryto ve stínu? Jestli si chcete se světlem pohrát, vezměte si pár předmětů a sestavte je dle libosti. Zhasněte a pak osviťte své zátiší lampičkou nebo baterkou. Zamyšte paprsky jen na nějakou část. Pozorujte rozhraní světla a tmy. Barvu světla můžete měnit, když dáte přes lampičku barevný šátek nebo plastovou láhev.